u dalšího mýho videa, tentokrát je to podzimní look, teďka do takových tmavých, zemitých, hnědých barev. A tohle video tady bude se značkou Kat Von D. A tady ta značka se konečně dostala do Sephory do České republiky, což je úplně neskutečný. Já jsem se na to hrozně těšila a jsem z toho strašně, strašně nadšená. Já si pamatuju, když jsem si kupovala ještě před rokem, když jsem byla v Americe, a já tu značku miluju, celkově jakoby Kat Von D jako osobnost, i ty její výrobky. Ta značka je veganská a je to úplně něco novýho, bych řekla tady u nás, celkově i to DNA té značky, a tak je to něco jako úplně fakt, co tady ještě nemáme. Takže doufám, že se vám video bude líbit a asi jdeme rovnou na to. Já se teda omlouvám, mám ještě mokrý vlasy, vlasy doděláme teda úplně nakonec a začneme s make-upem. Jinak základ už mám klasický hydratační krém a krém pod oči, takže začneme s bází. Bázi tady mám Kat Von D, to Locket Hydrating Primer a Base. Já miluju to balení. A tohle použiju jak pod ten make-up, tak ještě to smíchám s tím make-upem. Jsou takhle dvě pumpičky a začnu to zapracovávat do pleti. Tady ta báze nádherně hydratuje, takže úplně skvělá. Tohle mám úplně mega ráda. A začneme s make-upem. Já tady mám make-up od Kat Von D Locket a mám ho v odstínu Medium 53 Warm. Nevím, jestli to uvidíte. Vezmu ten make-up. Budu ho zapracovávat štětcem od Kat Von D na make-up, mě foundation brush. Ten uchy toho štětce je úplně nádherně vyvážený a jde takhle do špičky, což je úplně super, že tady s tímhle pak můžete míchat tu hydratační bázi s tím make-upem nebo cokoliv. Když mícháte dva odstíny, tak tohle je úplně skvělý na to míchání. A jsou to samozřejmě syntetické štětiny, takže výborný na make-up a má strašně zvláštní tvar. Je úplně takový, bych řekla, jedinečný, strašně dobře se s tím ten make-up zapracovává, uděláte s tím takový hezký střední až plný krytí, je úplně výborný. Takže jak jsem říkala, tak vezmu ten primer, asi 1,5 pumpičky a vezmu jenom jednu pumpičku toho make-upu. A protože mám stále tmavší krk, dekolt a tělo než obličej, tak ten odstín bude trošičku tmavší, takže se nalekněte. Začnu ho rozmazávat teďka tím štětcem. Vidíte, že to krytí je takový střední. Kdybyste chtěli plný, tak nemusíte přidávat ten primer, tu bázi, ale já mám ráda tady tenhle. Taky odlehčenější. Protože mám masnou pleť, tak musím říct, že ten hydratační primer mi hodně sedí. A ani se mi nemastí potom ta pleť během toho dne, i když to přidám do toho make-upu, což je jako úplně super. Protože ta hydratace i pro tu masnou pleť je mega důležitá. Takže na to nezapomeňte. A i na tu mou masnou pleť to jako superově sedí. Jdeme dál. Já teďka použiju korektor o Kat Von D zase z té stejné řady, Locket. A tenhle je v odstínu L15 Neutral. Dám ho takhle pod oči. Je hodně krycí, takže stačí fakt jako malinko. Trošku i tak na to projasní. Ten korektor zapracuju štětcem zase od Kat Von D a tohle je štětec na korektor. Má úplně stejný tvar, jak ten štětec na ten make-up. Akorát v malé verzi. Krásně se dostanete úplně do té linie těch řas. Nádherně se to s tím dá zapracovat. Je ten make-up ani nepodruhu, protože mi fakt hrozně hezky sedne. Možná jenom během dne vždycky udělám nějaký touch-up, ale hnedka jak si ho dám, tak ho vlastně nepodruhu. Jediný, co dělám, takže si vezmu Shade Light paletku. A jak tady máte vlastně ty rozjasňující pudry, tak si namíchám tady ty dva první, to je úplně ten nejsvětlejší a tady ten do žlutá, tak jako banana powder, tak je smíchám a zafixuju si vlastně to oční okolí, ten korektor. A na to si vezmu její štětec, tady tohle je jakoby setting powder brush. Tady s tím štětcem se nádherně dostanete úplně zase až fakt k té linii těch řas, že zapudrujete celý to oční okolí. S tou stejnou paletkou teď začneme konturovat. Já zase míchám ten první a ten prostřední odstín. A začneme konturovat lícní kosti. A na to mám štětec zase od Kat Von D. A tady tohle je ten větší. Tohle je snad jeden z mých nejoblíbenějších. Tenhle je fakt úplně nádherný, heboučký, je fakt úžasný. Takže začnu... Ta paletka je hrozně pigmentovaná, takže fakt opatrně. Tak se to vytáhnu trošku na ty spánky a čelo.
Na tváři nechám v podstatě jenom ten bronzer. Trochu protáhnu i vlastně semka dopředu. Místo tvářenky. Teďka se vrátím tady k tomu štěci, kterým jsem zapodrával ten korektor a použiju ho na rozjasňovač. A rozjasňovač budu používat, není to úplně klasický rozjasňovač, je to jeden z těch jejich monostínů metalických. A je to odstín Thunderstruck. Od té doby, co jsem dostala do ruky, tak používám v podstatě jenom tady tohle, protože to je úplně nádherný odstín. A je fakt krásně výrazný, sedí bych řekla úplně každému tónu pleti. A je takovej růžovo-zlatavý, je fakt jako nádherný. Takže dám ho takhle na ty lícní kosti i vlastně pod obočí, tady takhle kolem. A vidíte, že fakt začíná hrozně malinko a voila, úplně miluju. A je to. Na obočí použiju stíny, já použiju stíny z paletky Shade & Light Eye od Kat Von D. A štěteček si vezmu normálně zkosený od Sephory. A budu míchat tady ty matný a nejspíš tady tu teplejší s tou neutrální. A vykreslím si tím obočí. Jako bazu pod oční stíny použiju ten korektor, co jsme dávali pod oči, ten Lokit. Přejdeme na stíny. Já použiju tu stejnou paletku, jak na to obočí, Shade & Light Eye Palette, a udělám vlastně kouřovky tady s těma matnýma stínama. Budu používat většinou ty teplejší odstíny. A bude trošku kombinovat s tou černou. Jako první použiju tady tu základní barvu. Tohle je vlastně z toho oddílu těch teplých barev. Taká jemně oranžová. Základní barvu začnu zapracovat tak do toho očnicového oblouku. Na to pohyblivý víčko. Se k obočí a k tomu vnějšímu koutku. Teď začnu tady s tímhle odstínem. A to je taká teplejší cihlová hnědá. A začnu ji takhle aplikovat vlastně zase od toho vnějšího koutku na to pohyblivý víčko. Vlastně pod tu základní barvu, co jsme dávali. Ty stíny se úplně nádherně zapalcávají do sebe. Strašně lehce se rozmazávají. Stejný dva odstíny zapracuju i do té spodní linie řas. Vezmu tuhle matrou hnědou, ta už je trošku studenější a tmavší. A začnu ji dávat zase na to pohyblivý víčko, ale víc k řasám, trošku níž než tu cihlovou, co jsme dávali. Ten oční look dokončím touhle černou matnou, fakt na dodělání pořádných kouřovek. A zase ji držím takhle spíš jakoby v tom nižším koutku toho oka. S tou černou hrozně opatrně, ona je strašně pigmentovaná, takže fakt stačí jenom úplně jemně smočit ten štěteček. Ne úplně ho v tom stínu vymáchat, fakt stačí úplně malinko. A protože mi tam chyběla trošku taková bronzová hnědá, něco víc do čokoládova, tak jsem sáhla po paletce Mixology od Sephory a vzala jsem tam tenhle, tady ten bronzový stín. Vypadá fakt strašně hezky v kombinaci tady s těma barvama. Úplně to doplnilo. A teď se přesuneme na úplně nejoblíbenější část a to jsou linky. A tohle je pro mě úplně nejvíc top produkt, který od Kat Von D mám, a je to Tattoo Liner. Je to vlastně linka, která nemá úplně klasický typ, a nemá ho pěnovej, ale jsou to opravdu štítinky. Já jich tam hrozně moc, jich tam 325. Takže tu linku, kterou s tím uděláte, je úplně nejpřesnější ever. Je to úplně jako úžasný. My head.
nejlepší linky na celém světě. Pro mě. Takže oči jsou skoro hotový, já si dám ještě řesinku a nalepíme řasy a pak se přesuneme na rty. Oči máme úplně hotový, řasy jsou nalepený a jdeme na rty. Já jsem si k tomuhle looku vybrala úplně nejoblíbenější, nejprodávanější rtěnku od Kat Von D a to je Lolita. A je taková taky dohněda, takže se nádherně hodí na podzim a tady k tomuhle bude fakt skvěle ladit. Pokud hledáte ideální hnědou na podzim zimu, tak toto je ono. A ještě udělám takový malý poslední detail a to je to, že si dám malý kamínek sem na ten horní red a dám si tam teda takovej hnědej. Viděla jsem to u kolegyně z Prahy v práci. Zdravím Monču! Ano! A bylo to fakt pecka, že do toho stylu k tomu looku to bude úplně... Takže make-up look je hotovej, já ještě dodělám rychle vlasy a ukážeme si finální look. Já tady doufám, že se vám... Já doufám, že se vám look líbí. Takový hodně fakt podzimní do těch zemitých barev, takže... Takže tohle finální look, já doufám, že se vám video moc líbilo, že vás to taky nadchlo jak mě. A já ty výrobky zbožňuji, takže jsem strašně nadšená s ním pracovat. A doufám, že taky vyzkoušíte něco takového na podzim. Pokud ano, tak určitě dejte hashtag Patricie Nešpurky a nebo jsem tým Kat Von D a já se to prohlídnu. A jsem strašně zvědavá, co vytvoříte. Takže pokud se vám video líbilo, tak budu ráda určitě za like, za odběr a za nějaký komentáře. A uvidíme se u dalšího videa. Tak se mějte hezky a ahoj! You gonna love it if you try it, got your hook, now you're caught up.